Takže čau, já jsem Rý a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme na můj první rozbor jednoho hráče, jakožto samotného hráče, takže pokud se vám takovéto video bude líbit, tak mi to sdělte do komentářů a já udělám příště rozbor dalšího talenta nebo hráče, kterému se zrovna daří. Dnes jsem si pro vás připravil rozbor Komety Arsenalu a to Lukase Torreiry. Ještě předtím bych chtěl říct, že toto bylo psáno jako moje slohová práce na téma popis osoby, takže budu to jakoby číst jako slohovku a vy to pak ohodnete, jak se vám to líbilo. No a my půjdeme na to. Lucas Torreira, celým jménem Lucas Torreira de Pascua, je uruguajský střední záložník, který v létě opustil Sampdorii Janov a přesunul se do Londýna, kde hájí barvy Arsenalu. Je jedním z největších talentů a často je přirovnáván k legendárnímu záložníkovi Vieirovi. Lucas je sice velice malý, i přesto dokáže odstavit lecjakého útočícího hráče. Váží okolo 64 kg a měří 168 cm. Je mu 22 let. I přes malou váhu má velice silné tělo už od pohledu. Téměř celou pravou ruku má podotovanou, přesněji na bicepsu a rameni najdeme lví hlavu, jakési hodinky a spoustu dalších předmětů. Na tricepsu pak hlavu ženy s velice výraznou červenou rtěnkou. Torreira je neskutečně chválen především díky své neskutečné bojovnosti, obdivuje ho nejeden fotbalový expert. Do každého souboje dá 100% a právě z toho pak ofenziva Arsenalu těží. Svou práci miluje stejně tak i Arsenal, což potvrdil hned na první tiskové konferenci. Torreira je všestranný záložník, těžko tedy posoudit, jaká je jeho největší schopnost. A když se tak zamyslím, tak to jsou asi obranné zákroky. Dokáže obrat téměř každého protihráče a po světě kolují vtipy o jeho bojovnosti. Několikrát však už dokázal, že ani střela mu není cizí, i když by mu říkala pane, se říct nedá. Jeho veliká síla jsou i nahrávky, kterými často vybídne k tým k útoku. Dribbling má též solidní, takže splňuje všechny body, které z něho dělají vynikajícího záložníka. To, že umí uniknout, jsme se už taky několikrát přesvědčili, mimo jiné třeba v North London Derby, kdy nádherně unikl a následně zakončil míč k levé tyče a prostřel Llorise. To byl jeho první gól v dresu Arsenalu. Lucas se může pěstit také tím, že pětkrát v řadě vyhrál Man of the Match ocenění, což se jen tak někomu nepovede. Když jsou mezi tím zápasy třeba s Liverpoolem, tak to už je velký úspěch. Jelikož být Man of the Match v zápase s Liverpoolem, to není vůbec jednoduché. Následně ještě další 4 zápasy, tak to už je skoro až neskutečné. A Lucas tak ukazuje, jak je pro Arsenal důležitý. No a možná, že kdyby ho Emery od začátku sezóny stavil do základu, tak by si výhru proti Chelsea Arsenal i připsal, jakož proti Chelsea Arsenal hrál dobře, proti Manchesteru si ty na to neměl, ale proti Chelsea ano. Takže možná proti Chelsea by ty 3 body měl a ty by se mu teďko hodně hodily, jakož teď se nachází až na 5. místě s velkým odstupem na první Liverpool. Torreirovo první angažmá v Evropě bylo v Peskaře, kde hrál druhou italskou ligu. V první sezóně v Itálii příliš nehrál, za to ta druhá byla skvělá. Ve 29 zápasech si připsal 4 góly, což je na defenzivního záložníka skoro až neskutečné. Během následujícího přestupového období se přesunul do Sampdorie Janov, kde hrál i s českým reprezentantem Patrikem Šikem. Patřil k největším oporám a i díky němu jsem se občas na zápasy Sampdorie koukal. Během tohoto léta se, jak už jsem říkal, přesunul do Arsenalu. I díky němu Arsenal bojuje o 3. místo. Teď jsme si řekli, jaké má Lucas Torreira schopnosti, musím si však tedy i přiznat, že má i pár nedostatků, byť jich není mnoho. Občas si až moc agresivní a zbytečně dostane žlutou kartu, čímž sám sebe dostane do rizika. Někdy si při rozehrávce zbytečně hraje s míčem a následně ho ztratí, ale věřím, že na tom zapracuje a zlepší to. Občas i jeho střely jsou zbytečné, jakož přece jen střela není jeho hlavní zbraň, tak zbytečně občas až moc střílí, ale mohli jsme se přesvědčit proti Tottenhamu, dal 2 neskutečné střely, jedna šla do tyče, nebo těsně vedle, si jsem úplně jistý, a druhá šla do brány. To samé předvedl proti Huddersfieldu, kdy svým gólem rozhodl o výhře 1-0. A co se stalo? Samozřejmě byl man of the match.
V posledním zápase se dá říct, že tak trochu zavinil gól proti Southamptonu, když váhal s rozehrávkou a následně z toho byl gól. Každopádně musíme přiznat, že tohle to bylo hlavně za ním Koscielnyho, který byl u všech tří gólů aspoň malou vinu, takže Koscielny dokázal, že ještě po zranění není v úplné formě. No a ještě před závěrem videa bych rád tedy ještě shrnul jeho schopnosti a nedostatky, takže hlavní schopnost bojovnost, obrané zákroky, klíčové nahrávky do prostoru. No a jako jeho nedostatky jsou občasná přílišná agrese, pak zbytečné střely z dálky. No a taky by se za tu mínus dalo považovat, že občas až moc dlouho mu trvá rozehrávka, takže tohle jsou mínusy. Řekl bych, že Lukas má opravdu obrovský potenciál. Srovnávají ho s hráčem, který je spojen s Kantého a Cazorlou, jakoby spojení umělce Cazorly a defensivního štíta Kantého, což kdyby vznikla takovýto duo, tak by to bylo opravdu neskutečné, jakož mít 5-star skilly, mít skvělý dribbling jako Cazorla a mít skvělý brání i sílu jako Kante, to by byl neskutečný hráč. Každopádně Arsenal si vybral takovéhle hráče velice dobře, všichni experti ho neskutečně chválí, je přirovnáván k Fierovi a k dalším hráčům, takže já si myslím, že Arsenal udělal velice dobře, že tohoto urugvajského středního záložníka přivedl. Podtrženo sečteno, Lukas je jedním z nejtalentovanějších středních záložníků, kterého obdivuje mnoho expertů. Už v 22 letech je oporou Arsenalu, kde herně roste a získává obdiv ostatní. Teď už je na něm, jak se k tomu postaví, ale jedno je jisté, má obrovský potenciál. Já vám děkuju, že jste toto video dokoukal až sem. Byla s tím velká práce, hlavně s tím střihem bude velká práce, to vím jistě. Takže budu rád, že to někam nazdílit do nějakých skupin Arsenal, také na Facebook. Takže za každý sdílení budu neskutečně rád. V kartě, pokud se to vzpomenu, budete mít staré video, kde jsem byl top 100 fotbalistů, tak budu rád, že dát těch 100 lajků, teď je tam 85, takže pokud chcete druhou 50, tak tam musí být 100 lajků, takže to taky nazdílejte. Toto by bylo pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.